Im Radio ist ein Küken. Im Radio ist ein Küken. Und das Kükenpiep, das kleine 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 Kükenpiep. Im Radio ist ein Ahoj, ahoj. Trošku mám nezrovna nejlibovější hlas teďka, ale to snad nevadí, protože vás vítám už u 6. dílu ze hry Riders of Icarus. Nevím, přijde mi, že se mi to teďka hodně, ale hodně seká. Jdeme si vyzkoušet naše nové schopnosti proti Vagabundovi. Nezdrhej. OK, první Vagabund dole. Raz, dva, tři. Nezdrhej, Vagabunde. Ty mě ani nedojdeš a... Mě nějaký si vezmu a to je tak všechno. OK, vrátím se kus. A tady jsou... ty totémy a... Keterna porazit, OK. A tam je Lorence. Jo, toho králíka Lorence jsme viděli posledně, takže... OK. Hodíme si našeho vlčíka. K tomu tak rychle ta stamina neodchází, což je jeho velká výhoda. A ještě švindlíře. Pohasit hořící vagóny, OK. Hele, Vagabund. Tak. Já potom ještě zpustil. Jsi nějaký silnější než tvoji kolegové. Když takhle po mně nepůjde nikdo další. Sležem. Rootsmash a Rising Cup. A dokument chest. Pěkně, jeden ze tří totemů.
vagabundy přijdou větší. Než... Zbrucmešem musím počkat, než přijde. To, že furt zdrhají. Tak nic, jo. Žilin nic. Radí se zdrhají. Vagabund. Rajkatr. Teď dostal. Flash. A další dokument čestka. Sakra, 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 pryč, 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 pryč. Vagon. Dobrý, ohašen. Vagabundy už mám, už mi chybí jenom švindlíři. Lutera mám zabít, to už jsem jenom sejmu. Oh, shit, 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 shit. Tomuhle jen tak nezdrhnu. Dobrý, tak jsem asi zdrhl, ale pak je tu švindlíř. Sakra. Ty debilní zajíci jdou po mě všichni. Nebo králíci. Gambista. Sakra, Gambista. Kde je? Kde je ten Keturn? Dáme jim. A pravdě katr. Nikoho tejmovat nechci. Uzdraví. OK, takže mi chybí akorát dva velcí. Zajíci, králíci teda. Jen ty totemy. A pár švindlířů.
Rifle slide. Já už tady jenom. Počkej, takhle si počíhám. A tu látku zahodím. Bacha, baga, bunt. Mě jde jenom o švindlíře a tam o toho velkýho. Jde ultra. Už jsem tě jednou sejmul. Rajný katr. Pryč, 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 pryč. Po mně vagabund, to není dobré. Já takhle umřu. Trem si ho, trep ho. To bylo. Tak já ho zkusím. Jo. Shit, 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 shit. Ale takhle jim budu jet. Kam to zase běžíš? Já musím si moč švindlíře i toho Lutera. Nejenom jeho. Shit, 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 shit. Pryč, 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 pryč. OK, uhasíme ten vagon po třetí. Musíme si jmout ještě jeden totem získat. Dokument, kontejner. Shit, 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 jde po mně, jde po mně. Bakara. Brakara dokonce. Ne, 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 po mně nepůjdeš. Když ty po mně jdeš, já jdu pryč. Ještě kousek. Takhle nastřílím. OK, já umřu, já umřu. Pryč, pryč, pryč. Toto prostě nedávám. Zničit ten totem radši nějaký. Jsou nějaký totemy.
si dát dalšího králíka. Tady budou rabíni rádi. Že jim tu pojídám spolu pachatela. Ještě jeden, že je tady. Luther. S tím jsem teďka bojoval, ne? Kde že mě skrz to nikdo nevidí. Horší, že jakmile k němu přijdu. Tak. Já umřu. Já jdu pryč, já umřu. Tak takový kousek před smrtí jsem utek. To je neskutečný. There's no justice in this. My life is ruined. Ruined. To říkej mě, jo. Já co jsem měl zabít tam bossy a to se mi nedaří. This is my home. We can fix this. We can fix this. Vezmu si lepší meč. On je lepší i bez toho vylepšení. Tak to je vtipný. Počkat, já jsem to sílnul, že? Ty zvířata, to je 5, to je 3. Co si ho dádu do toho meče? Oh. Pěkný. A co by, co udělá medvěd? Health plus 31. Pěkný. Partner. This sort of thing isn't supposed to happen to me, for Alora's sake! Oh, Mount Sparrow. Go to the ruins and help the wounded. Žádný vedlejšák mi tu nepřibyl. Škoda. S lepším mečem. A vylepšením na kuši bych ale mohl sejmout ty šéfíky. Caldera Spirit. Počkat, a co můžu to říct? Mount Sparrow can be used anywhere. To je nápad. On nemůže bojovat. Se mnou. Sakra, ale je to chytrý. Dokáže to uhnout. Když to tam střílí. Já to budu šít.
Nemůžu. Au. Rise Saturn. Pěkný, no, ale nepovedlo se to tak, jak jsem chtěl. Pojď, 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 kde seš? A tady seš. To snad není pravda. Sakra. Hodila úroveň jako nová, jako neberte tak, jakože bych byl slabý, ale oni tady tihle ti šéfíkové 14. level, ten keterný ještě byl slabý, ale ten zbytek je teda silný, au. No nic, já jedu pryč. Jedu do té cave. Tam. Pak se vrátím třeba a dokončím to, až budu silnější. Elitní kostlivce. Sakra, draci. O, tady někdo je na drakovi. I pray Chapley is all right. Let any more villages suffer this fate. I should have stayed and fought. These abominations must be cleansed from the earth. Okay. No nic. Shopkeep. Welcome to my shop. A potion na level 10 tu není. Level 20 extractor. Ten se mi bude hodit na ten den. OK, dostali jsme další tempering stone. Je, teď si říkám, že si můžu vytemperovat svůj meč.
Furt je to very high, tak dobrý. To je lepší než kovář v tom. Haj, no tak to nebudu už riskovat. Buty, rukavice. Brnění. A i na loketníky, nebo jak se tomu říká. Tak, útok bych měl mít o dost zvýšený. No, ještě ne. Familiar level 15, Bakar je 14. Brakar. Já furt říkám Bakar. Lorenz the Snatcher, Luther the Fleet. Vyhně jde ve vodě, ale nechodí. Vtipné. Nechám toho bloka, protože ten má horší vybavení. No. Au. Pálí, pálí. Ale tu kuši si nevylepším, že? To mě ani nenapadlo. Ok, vidím to tak, že to je poslední epizoda. Protože já to tady pokusím udělat aspoň level 15. To by mě osobně mohlo stačit. Jsem mrtvý. To tam na celou dobu? OK. Máme Sparrowa. Tak sem. Protože pak už papoušek nebude. Sakra. Ne, ten prostě nechce lítat. Něco papoušek chce. Yeah.
On strhá. Pojď. Teď bych měl zdrhat. Chci z tebe zkušenosti. A peníze taky. Co Lorenci? Pojď. Já mu nedovolím se vrátit na jeho startovní pozici. Tak to je vážně dobrý. U toho druhého to nejde. U toho Lutera, ale u Lorence... Ne! Odehnal jsem ho, takže na tebe mi zbývá čas. Tady Smash. Lightning Cutter. Smash. Ha. Nice. Nakonec nejsem tak marnej. Dragon Knight Soldier. A pozdravím se. Ne. Žádný tejmování, sakra. Je pryč. Musím
ale jak se zbavit toho Lutera, abych u toho neumřel. Dragon Knight chvilku vydrží. Pryč. Tak tebe sejmu, nesejmu. OK. Úkoly jsou zabít Lutera, zabít nějaké skeletony a Rock Dragon. Tak jo, takže to je asi tak všechno. Doufám, že se vám šesté, jestli správně počítám, a taky poslední video pro zatím líbilo. Budu rád, pokud mi tady ukážete podporu, že se vám to líbilo nějakými lajky, krásnými komentáři. A nebo čímkoliv jiným. Najednou o hodně méně života. Neměl jsem 1300. To je jedno. Já se s vámi rozloučím z papouščího hřbetu, takže se zatím mějte. No a bude to prozatím konec téhle série. Tak jo, takže se mějte, ahoj.